Vážení posluchači, vítám vás u dalšího sledování našeho vysílání Svobodné Česko. Tentokrát na téma volby a rovný přístup k možnosti vyjádřit se ve sdělovacích prostředcích. O tisku se ani zmiňovat nebudu. Řadu významných novin vlastnili nebo vlastní soukromníci, kteří jsou nebo byli zároveň i předními politiky. Takže hovořit o svobodném vyjádření řadového občana v tisku obecně nemá význam. A už vůbec ne k politice a politikům. A jak jsou na tom naše 3 největší televize? Jak hodně je zajímá názor obyčejného občana z ulice a jaký prostor by mu poskytli, pokud by se chtěl otevřeně vyjádřit k problematice vládnoucích politiků, jejich korupci nebo zoufalým výsledkům jejich práce? Podle toho, kolik prostoru je věnováno politikům a kolik naproti tomu názoru občanů, je zřejmé, jaký vztah a pro koho naše televize pracují. A to nejen před volbami. Je pravda, že občas si odvysílá názor kritizující politiky, ale zase jen tak na oko a trošku, jen politiky trošku poškádlit, ale zase ne tak moc, aby se na televize nenahněvali. Však také občané tolik rozhodujícího slova pro jejich obživu zatím nemají. Tak co? Důležité je, když my, nejsledovanější televize, jim, občanům, dáme dle hesla ze starověkého Říma ty jejich hry. V našem podání nás, televizí, jsou to stovky televizních stanic a tisíce pořadů, kde mohou občané zapomenout na trápení, na chvíli se stát hrdiny a utěšovat se, že jsou na tom jiní lidé ještě mnohem hůře. Po našich pořadech, nás, televizí, se občané unaví, skrotnou, zhloupnou a budou z nich takové hloupoučké ovečky, které po každodenní práci a námaze si vyplní čas hodinami u našich pořadů. A nebudou mít čas zlobit a zamýšlet se, proč politici tolik kradou a odvádí tak mizernou práci za tak velmi slušné platy. No a když podle tohoto římského hesla chléb a hry jim k našim hrám, to je televizním pořadům, politici umožní ještě trochu toho chleba, většinou už ale často jen suchého, a nikdy ani to ne, pak si mnozí ještě říkají, že není ještě tak mnoho špatně, když mám na chleba a večer mohu zapomenout u barevného filmu dle mého výběru. No, nemají to politici vymyšleno věru zlé. Jen ať lidé hloupnou u televizí, poslouchají nás, politiky, a hlavně ať moc neslyší v televizích názory občanů. To by nám pak, politikům, bylo teprve zle. A o to už se ale postarají naše televize. Také si myslíte, že nám televize nalévají do hlavy jen bláboli politiků a jejich slibující lži? No, ono by to mohlo být skutečně nebezpečné, kdyby se začaly více ukazovat názory proti politikům. To by nešlo. To už by potom se také mohly pootevřít dveře skutečné demokracii. A co by si politici počali, kdyby měli vládnout pro lidi, nebo alespoň pro většinu? Už teď se z toho politici orosili a myslím si, že je to jejich noční můra. A sice, pokud začnou občané více myslet o své špatné nynější situaci, své mizerné budoucnosti nebo spíše nebudoucnosti, to potom bude konec tak výdělečnou, skorumpovanou a kvazidemokratickou prací našich politiků. A lidé by pak mohli ještě přijít na to, že to jde i bez korupce, podvodů, kauz, politiků bez morálky a cti, že to zkrátka jde dělat slušně i pro lidi. A to by bylo pro naše stávající politiky špatné. Volby za humny, politici pomalu už ve studiích přespávají, vykoktávají ze sebe nadrmolené sliby a fráze a bojí se, že lidé pochopí ten podvod. Jak se dá v uvozovkách demokraticky, konec uvozovek, vládnout, ale ne ve prospěch lidí, ale ve prospěch politiků. Možná, že už to lidé začínají chápat a možná, že už ví, že se stávajícími politiky a stranami to bude jen přebarvení stávajícího stylu vládnutí na trochu jinou barvu s trochu jinými politiky. A nejvíce se politici bojí toho, že lidé ve větší míře nepůjdou volit. Nenasypou jim 100 miliony za odvolené hlasy do jejich pokladen na jejich pochybné levárny. A pak by najednou politici stáli a také politické strany
jak nazí před voliči a zoufale by se ptali, jak je možné, že lidé už nechtějí pokračovat ve stejných nebo podobných pravidlech politiky jako doposud. Opravdu se moc bojí toho, že lidé už se naštvou a nebudou volit. Že tím, že nepůjdou volit, dají najevo, že takovou nebo podobnou politiku, která tu byla, že takto dál už nechtějí a že je jim z toho zle. Obrazně i doslova. Že politikům z pandurů a podobných kaus narostly panděra a lidem se daří hůř a hůř. Ano, skutečně se vás, občanů a voličů bojí, že nepůjdete volit a tak dáte najevo svůj nesouhlas s dosavadní politikou a politiky.